Takže zdar, dneska si ukážeme, jak docílit tohoto efektu, že vlastně jeden background bude pro tři příspěvky. Skoč si na web, do sekce templates, kde si stáhneš Instagram multipost. Potom už jak z předešlých videí znáš, zajdi si na webovky fotopiatečka.com, kde si otevřeme stažený soubor. Zase tady máme nějaký složky a máme tady nějaký cipole, který budeme potom dovat vlastně každý ten image zvlášť. V tom kontentu je nějaký text, nějaká barevnost a nějaký to pozadí. V první řadě bych začínal tím pozadím, můžu si přidat novej. Přidám si tady třeba tenhle. Se mi vlastně nahodí blbě, není vidět, přesunu si ho akorát nahoru. Teď si ho tady roztáhnu. Třeba takhle, takhle se mi líbí. Otentruju, kliknu mimo prostor. Tenhle už mu potřeboval, takže ho můžu smazat. Přes delete. Můžu si tady upravit nějakou barevnost, nebo nemusím. To už záleží na vás. Takový to nechci, můžu to pouze šipečkou nebo očičkem vypnout. Staneme se textu. Text máme zase ve složce, takže si ho rozbalíme. Máme tady nějaký linky. Mám to podle svýho vlastně templateu, co mám na Instagramu. Jo. Že to můžete buď schovat, nebo jakkoliv protáhnout, jakkoliv ty linky upravit. Má vždycky nějaký efekt. Když si ten efekt rozkliknu, tak vidím, jaký mají. Ty efekty můžu si je vypnout, nemusím. S tím si pohrajte každý sám. Já si je vypnu. Abych vám ukázal, jak to vypadá bez toho. Tak, mám tady nějaký text, který si můžu upravovat. Times of YouTube video například. Musí zase do toho textu klidně. Mám ho přepsaný. Tady pozor, když budete s tím textem kooperovat, je dobrý přes Ctrl H si ukázat vlastně vodítka, který vám ukážou, kde je ten prostřední vlastně image, jak budou za sebou, jo? Na tom Instagramu. Takže případně se to můžu zmenšit, nebo to můžu zvětšit, jo, jenom tažením a tak dále a tak dále. Protože vy se budete muset potom řídit tím, že vlastně těch vodítek je vlastně tohle první, tohle druhý a tohle třetí. Jak se potom postupně budou nahrávat. Ty vodítka se dají zapnout, nebo tady jsou jako prvky, tady zapnout tady, vypnout, nebo přes klávesovou zkratku Ctrl H. Je to docela důležitý používat, bude se vám to hodit, abyste viděli ten reálný náhled toho, jak to bude rozdělený. No, jdeme tomu, že text mám nějaký upravený, tady mám ještě chapter, to si můžu zase vypnout. A jdeme tomu, že jsem s tím spokojený. Zase, pokud se mi cokoliv nepovedu, můžu použít klávesu Ctrl Z, což znamená zpátky, mi to vrací. A nebo tady nahoře v historii, to můžu vracet, případně zpátky, anebo zase dopředu. No, je to všechno, všechno to funguje tak, jak na předešlých videích, dvakrát poklikáním upravu text, pokud si kliknu špatně a třeba mám rozkliknutý, můžu zmačknout escape a vlastně se mi to označí. Zase něco tam nechci, co nechci vlastně exportovat, tak se vypínám pomocí očička, případně se tam můžete používat, co chcete, můžete si manipulovat, jak chcete. Jsem si momentálně teď spokojený, si tady ještě jednu ten chapter teda, aby to nebyl vidět, možná pro něco si to nechám, že byste viděli, jak to potom vypadá. Tak vlastně tohle všechno, tu složku, si kliknout pravým a převést na Smart Object. Já momentálně z toho není složka, ale je z toho prostě image neboli objekt, inteligentní. Já potřebuji udělat, abych každou tu vrstvu, protože tu vrstvu budeme vlastně nahrávat po jedný. My budeme tu vrstvu nahrávat vlastně zprava doleva, což znamená první image bude ten chapter. Takže vlastně tohle bude první, druhý, třetí. Tohle to bude můj první image, který budu chtít, což je tady označený jako jedna. Když si kliknu, tak ho vypínám, zapínám. Tak, pokud chci exportovat po jednom tom imidži v té fotopé, je to jednoduchý, kliknu si na ten content a dám maska ořezu. Teď momentálně se mi ta maska ořezu aplikovala pouze na tu jednou. Jo, když si zase rozkliknu a masku ořezu dám pryč, ukazuje celý. Zapnu si masku ořezu, šipečka dolů, označím si přes Ctrl oba dva ty objekty, nezapomenu, aby tady byla vrstva a vlastně na download tady
jako PNG stáhnu. Jo, tohle je náš první image, který budeme nahrávat. Zase masku ořezu dám pryč, dám ji pod to. Dělám zase masku ořezu a aplikoval jsem ji na ten druhej. Zase označím přes CTRL. Udělám si, jestli je tady vrstva. Stáhnu. Uloží se mi jako dvojka. Jo, zase to samý. Odznačím si to, kliknu si na ten content. Přetáhnu dolů. Občas vám může stát, že ta šipečka zůstane. Nemusíte to. Tu masku ořezu. Vlastně. Po každý dávat. Jo, stačí. Vlastně přesouvat. V Photoshopu je to tak, že po každý tu masku musíte znova dát. Takže zase si označím. Zase pamatuji si, je tady vrstva a zase ji stáhnu. Jo, je to v pořádku. Tak a nahrajeme si vlastně, ukážem si, jak to nahrát vlastně na Instagram. Vytvořím si příspěvek, vybrat z počítače, se to uložil do stažených. Mám tady ten první. Jo, vidím ten image. Další. Samozřejmě pak si tam popište ten k tomu přístupu, co chcete, jo. Tohle je pouze jako demonstrace, takže to už je potom na vás. Nahrávám ten druhej. Tak, znova a nahraju ten třetí. Tak, když si refreshnu vlastně tu stránku, tak už bych tam měl vidět celý ten. To zobrazení je stejné jak na desktop neboli na počítači, tak i na telefonu. Nestane se vám tak, že se vám budou ty imidži řadit jinak, než jak je máte tady. Celý ten princip funguje na tom, že se vlastně Instagram řadí vždycky zprava jako první ten příspěvek, proto když to exportujeme, tak exportujeme první vlastně tu pravou stranu. Jo, může vás to občas mást. Pokud vlastně vyexportuju, že se vám taky může přehodit, jo, může se vám stát, že se vám to přehodí. Zase, když si nebudu úplně jistý, můžu si vypínat, zapínat ty vrstvy tak, jak chci, abych se nespletl.